Nejnovější tramvaj v Praze jezdí 16 let. Již od počátku provází kontroverze. A dnes tu nejsem od toho, abych posuzoval její kvalitu. Nýbrž její podvozky. Vážení diváci, vítám vás u dnešního komentáře. Tramvaj 15. Pokud se podíváme na nejkontroverznější tramvaj posledního desetiletí, je to právě tato. A to hned díky několika faktorům. Za prvé kvůli předraženosti, což je hlavní důvod hned od začátku provozu. Nespolupráce s veřejností, kvalita a s tím spojená i hlučnost, o které se dnes budeme částečně bavit. Porovnáme-li T3 a 15. v oblasti hlučnosti na rovné trati, je 15. tiší, ale za to velice nepříjemně duní, a to díky její váze. Naproti tomu T3 má tóny ve vysoké výšce. Pokud ale vezmeme stejné typy tramvají v oblouku, poslechneme si velice markantní rozdíl. Hlučnost je téměř totožná, ne-li u 15. vyšší, a navíc ten zvuk je absolutně neposlouchatelný. A ještě jedno porovnání. Jedná se o tramvaj, o které se dá říct, že v podstatě utekla Hrobníkovi z lopaty. Teda spíš utekla Šroťákovi z Jeřábu. Mluvím o Škodě 14. tramvaji, která díky svému neotáčivému podvozku strašně škube v zatáčkách a má díky tomu i zákaz vjet na některé linky. Když vezeme již v minulosti zkritizované 14. a porovnáme ho s nejnovějším 15. nenajdeme mezi nimi v hlučnosti v podstatě žádný rozdíl. Teda jeden by tu byl. A ten chci zdůraznit. 14. nemá otáčivý podvozek. Hluk je ale jedna věc. Bezpečnost věc druhá. Pokud jste aspoň trochu všímaví, nemohli vám uniknout zprávy o vykolejení tramvají 15., o kterých můžeme slyšet už od dubna minulého roku až na začátek letošního roku. To znamená bezmála rok. Nehody byly zapříčiněné právě podvozky, konkrétně jejich koly. Ty prostě za jízdy upadla. Tramvaj upadlo kolo za jízdy, jsme mohli číst na písech článků. Co si museli myslet běžní cestující, se raději ani nebudu domýšlet. Mě tedy zajímá, proč již při dodávce nebylo řešeno tlumení nepříjemného skřípotu. Toho nikdo neslyšel? Nebo ho jenom někdo stejnějšího magistrátu slyšet nechtěl? Protože takovej skřípot nepřeslechnete. Proč již při výrobě šetřila plzeňská škodovka na gumových sáleňblocích, díky kterým se kolo rozpadlo za jízdy? Proč teď všechny kola vyměňuje dopravní podnik a ne Škoda Transportation, která by měla všechny poškozené díly vyměnit na vlastní náklady, jelikož to právě ona je viníkem všechného? Na závěr bych chtěl říct, že se bohužel domnívám, že toto není poslední vážná závada, o které uslyšíme. Škoda pravděpodobně šetřila i u více komponentů, a tak jen otázkou několika let, kdy uslyšíme o další závadě. No, dlouhý život tak té trojky mít pravděpodobně nebudou, tak doufejme, že na počet let aspoň předčí té šestky.